V minulých videích jsme se podívali na statickou rovnováhu vázaného tělesa. Hlavním úkolem bylo zjistit síly a momenty ve vazbách, které toto těleso vázaly k základnímu tělesu. No a teď už se můžeme posunout o úroveň vyš. Podíváme se teď na statickou rovnováhu soustavy těles. Jak už název napovídá, soustava těles je množina těles, které jsou určitými vazbami spolu spojeny. Dost principu budeme přebírat z těch minulých videí, kde jsme měli těleso jenom jedno, ale přibude nám tady trocha pojmů, které si potřebujeme vysvětlit. Než se ale do vysvětlování těchto pojmů pustím, tak jenom předesílám, že v této sérii budu vysvětlovat ty soustavy, které jsou nepohyblivé. Potom ještě v další sérii s pasivními odpory se budeme věnovat soustavám těles, které jsou pohyblivé, ale k jejich řešení můžeme používat rovnice statiky. No a teď se můžeme podívat na tady tuto soustavu, kterou jsem zde nakreslil a na ní se vysvětlit pojmy, které se nám tady objevují. Abych vysvětlil tenhle ten obrázek, tak máme tady základní těleso, to je vlastně tato zeď, tato zeď a tato zeď, nebo země, můžete si pod tím představit cokoliv nejhybného, řádově většího, než je ta soustava. Máme tady toto obdelníkové těleso, které je připoutáno rotační vazbou k základnímu tělesu a potom na toto těleso je ještě připojeno několik prutů. Prutem můžete rozumět tyčku. A tady tato kolečka, to jsou znázornění rotačních vazeb, kterými jsou tyto tělesa svázána k sobě navzájem. Můžete si po nimi třeba představit čepy nebo klouby. První termín, se kterým bych začal, je rozdíl mezi vnitřní a vnější vazbou. Vnější vazba je vazba, která mi spojuje tu soustavu se základním tělesem. Takže to jsou tady tyto rotační vazby. Vnitřní vazba je naopak ten zbytek, tedy vazby, které spojují pouze tělesa navzájem. Nikoli se základním tělesem, ale ta tělesa navzájem. Takže to máme tady, tyto čepy. Potom zatížený a nezatížený člen. Člen obecně je prostě těleso. Zatížený člen je to těleso, které je zatíženo silou z okolí té soustavy, nikoli silou z vazeb. Jo, takže zatížený člen je tady tento prut, který je zatížený silou F. Nezatížené členy jsou potom tady tato zbylá tělesa. Budeme se také setkávat s označováním binární, ternární a vícenásobný člen. Toto jsou označení těles podle množství vazeb, kterými jsou vázány. Takže binární členy to jsou ty, které jsou vázány pouze dvěma vazbami. Takže to máme tady tento prut, tento prut a tento prut. Ternární to je těleso, které je vázáno třemi vazbami, takže to je tady tento kvádr. No a vícenásobný člen to je těleso, které je vázáno čtyřmi a více vazbami a to tady nakreslené ani nemá. No a potom zde máme vnitřní a vnější statickou určitost. Když si vzpomenu na statickou rovnováhu jednoho tělesa, tak statická určitost mi říkala víceméně to, jestli mám dost rovnic k tomu, abych vypočítal reakční síly ve vazbách. Teď mi tady vzniká pojem vnější a vnitřní. Vnější statická určitost znamená, jestli jsem schopný ze statických rovnic vypočítat síly, které vznikají ve vnějších vazbách, tedy v těchto, Na no a vnitřní statická určitost, to je označení pro to, jestli jsem schopen, nebo respektive jestli mám dost rovnic na to, abych vypočítal síly ve vnitřních vazbách. Máme tedy vysvětlený základní slovníček pojmu, které budeme potřebovat. A teď si na praktickém příkladě, na konstrukci, kterou jsem tady narysoval, můžeme ukázat kuchařku, jak vypočítat reakce u soustavy těles. První krok, který potřebuju udělat, je takové rozebrání toho zadání. Podívám se, kolik těles tady je a označím si je. Základní těleso je jednička, tady tento prut označím jako dvojku a tohleto kvádrovité těleso to bude třeba trojka. Potom se taky podívám, jestli mám kompletní zadání, jestli mám geometrii, známé zatížení, vidím, že všechny rozměry tady jsou. A další důležitá věc, jestli ta úloha je rovina nebo prostorová. Tady evidentně je tato úloha rovina a taky také budu počítat. Potom se taky podívám na vazby. Vlevo zde máme rotační vazbu, tady tahle vazba je taky rotační. Tuhle tu vazbu si označím jako A, tuhle tu třeba jako B a tuto jako C. No a C, to mi tady ještě chybí, je vazba posuvná. Dalším důležitým krokem ve vypočtu je rozbor pohyblivosti. Ten mi říká, kolika stupně volnosti ta soustava může konat pohyb. Vzorec, kterým se vypočítává, je hodně podobný tomu, co už známe z pohyblivosti jednoho tělesa. Počet stupňů volnosti, které ta soustava má jako celek, se dá spočítat podle vztahu n-1 krát it minus suma xi minus eta. Tak, co všechno tato písmena znamenají? n je počet těles, které v té soustavě jsou, ale včetně toho základního. V našem případě by se tedy jednalo o 3 minus 1. Vždycky tady musím odečíst to základní těleso. Nebo můžu prostě přímo psát 2. Prostě počet těch těles, které jsou vázané v té soustavě. IT je počet stupňů volnosti, které má jedno těleso. No a tady vidím, že když je ta soustava rovina, tak každé těleso má 3 stupně volnosti. Takže píšu krát 3. No a tady ta suma to je vlastně součet všech stupňů volnosti, které mi odebírají vazby. Máme tady rotační, rotační a posunou vazbu. Každá odebírá dva stupně volnosti. Takže píšu 2 plus 2 plus 2. A není tady žádná vazba, která by omezovala čistě deformaci. Jo, že by už neodebírala žádný stupeň volnosti. Takže tady píšu 0. Ten vzorec, který tady máme, ještě není kompletní. Někdy se tu udává i takzvaný degenerovaný člen, ale na ten si uděláme video separé. Takže prozatím nám tato podoba bude stačit. Vidím, že 2x3 je 6, minus 6 je 0, takže tato soustava je jako celek uložená nepohyblivě. Klíčová myšlenka, na které staví celé další řešení zjišťování těch reakčních sil ve vazbách, je ta, že Celá ta soustava je ve statické rovnováze, pokud jednotlivá tělesa jsou ve statické rovnováze. A tím se dostáváme k obloukem k tomu, co už umíme. Určovat statickou rovnováhu a reakční síly jednotlivých těles. Takže to, co teď následuje, je uvolnění těch těles, které v soustavě máme. Uvolňujeme z vazeb, tím pádem nahrazujeme ty vazby reakčními silami, které v nich vznikají. Na levé straně je Vazba A, takže ta je rotační. Tu nahrazuji dvěmi silami: FAX a, a FAY. Tady máme B, takže opět rotační vazba FBY a FBX. Další důležitá věc je, že tady u toho prvního tělesa jsem si ty směry reakcí volil libovolně. Když ale přecházím na jiné vázané těleso, tak tady tento bod a tento bod jsou stejné. To jsou ty body B. No a když přejdu na druhé těleso, tak musí fungovat princip akce a reakce. Ať už jsem tyto síly zvolil jakkoliv, v jakémkoliv směru, tak na tom druhém tělese je musím zvolit obráceně. Takže toto bude to samé FBX, jako máme na tělese 2 a tady opačným směrem F, B, Y. No a poslední vazba, kterou potřebujeme nahradit nějakou náhradou, je ta vazba posuvná C a posuvná vazba se nahrazuje silou FC na neznámém rameni X. A teď už pojedeme tu samou písničku, kterou jsme se naučili u řešení rovnováhy jednoho tělesa. Zapíšu si množinu neznámých parametrů. Neznám tady fax, fay, fbx, fby. Pak je tady neznámá síla fc a neznámé rameno x. To, co teď začínáme, je statický rozbor. Opět řeším, jestli tato úloha, z toho, co zatím vím, je vůbec zrovnic řešitelná. Musí platit podmínka, že počet neznámých parametrů je stejný jako počet rovnic, které můžu použít. A zároveň musí být splněno, že počet neznámých parametrů polohy a počet neznámých momentů musí být menší nebo roven. Jak počet momentových rovnic, které mám k dispozici? Neznámých parametrů máme 6. A kolik mám k dispozici rovnic? Mám tady dvě tělesa, obě dvě tělesa jsou rovina, a pro každé z těch těles jsem schopný napsat tři rovnice statické rovnováhy. Takže 6. Tato podmínka je splněna. No a neznámých parametrů polohy, ten mám jeden, to je vlastně tady co? x. -ko a neznámý moment tady není žádný. Momentových rovnic můžu sepsat dvě, jedno pro každé těleso. Takže z tohoto vidím, že úloha je staticky určitá, jsem schopný je vyřešit a teď můžu sepsat rovnice statické rovnováhy. Začneme tedy prvním tělesem. Pro ten prut můžu napsat sumu sil pro směr x. Tam musí platit, že v tom v kladném směru. Když si zvolím ten souhranicový systém třeba takhle, tak v kladném směru působí fax a v záporném směru fbx. Suma prosíle ve směru y, tak tam platí, že kladný směr je vzhůru, tím pádem tam míří FAY a, opačným směrem Fb Y. No a teď momentová rovnice. Budu ji psát třeba k bodu A. Tak k bodu A, který je zde, nemají moment síly F, A, Y, F, A, X a F, B, X, protože tyto síly míří do bodu A. Takže jediná síla, která k tomuto bodu moment má, je F, B, Y tak když se podívám do zadání, tak délka toho prutu je L, takže ta síla točí na ramení L a žádný jiný moment tu není, takže tento moment musí být nulový. Už z toho můžu vidět, že FBY je nula. Z toho taky můžu vidět, když půjdu o rovnici vyše, že FAY, pokud se tedy rovná FBY, je také nula. No, a z této rovnice vidím, že FAX se rovná FBX. Fajn, tím pádem už nám vyšly dvě síly nulové. Když půjdu na to druhé těleso, tak si souřadnicový systém můžu zvolit libovolně. Vždycky ty síly musí být stejně, bez ohledu na to, jak si já rozhodnu, že ten souřadnicový systém bude vypadat. Tady hodně sil míří v tom nakloněném směru, když to tak blbě řeknu. Takže já si ten souhranicový systém zvolím takto. No, teďka ještě je tady nějaký úhel 60 stupňů. No, tady ten úhel 60 stupňů, on bude, on bude, on bude zde, tím pádem bude i zde. Až budu promítat síly, tak tenhle úhel budu potřebovat. Tak fajn. A suma sil ve směru x. Ve směru x působí průmět síly fbx, to je vlastně tady tento, a to je přilehlá strana v tomto trojúhelníku. takže ho vyjádřím jako fbx krát kosinus 60 stupňů. No a tento průmět míří do kladného směru. Naopak do záporného směru míří tady to F. A to se rovná 0. Už to, že jsem vyjádřil tu sílu FBY, že je nulová, mi teď pomáhá v tom, že u těch rovnic na druhém tělese toto FBY prostě už jsem vyškrtl, vím, že je nula. Teď směr Y. V kladném směru působí FC. Takže píšu Suma sil ve směru y, fc. No a do záporného směru míří průmět síl fbx. To je tady tento. A je to protilehlá strana v tomto trojúhelníku takže použiju funkci sinus. Minus fbx krát sinus. 60 stupňů. No a suma momentu, teď to vemu k bodu B, tak abych vyhodil nebo eliminoval tu sílu FBX, tak k tomuto bodu má moment síla FC na rameni X. A podle nějaké konvence směr proti hodinovým ručičkám je ten kladný, takže FC točí do kladného směru fc krát x. No a pokud ta výška je teda b, tak tady tato vzdálenost je b půl. Toto je vlastně vzdálenost nositelky síly f od bodu b. Síla f točí do záporného směru, takže její moment můžu vyjádřit jako minus f krát b půl a to se rovná 0. No a můžu vyjádřovat. Tak FBX FBX je F lomeno kosinus 60 stupňů. Síla F byla 20 kN, pokud se napletu. No. Takže 20 000 no a kosinus 60 stupňů je jedna polovina. Tím pádem FBX nám vychází 40 kN. Z této rovnice si můžu vyjádřit FC fc je fbx krát sinus 60 stupňů. No a to, když vyjádřím, tak mi vyjde 34,64 kN. Poslední neznámá, která mi chybí k vyjádření, je poloha té síle fc, tedy toto x. Z poslední rovnice se ho můžu vyjádřit tak, že x je teda F krát B lomeno 2 F C. Dosadím. F je 20 000 N, B 2 m a F C je 34 640. A ta vzdálenost bude 0,58 m. Tak a vidíme, že jediné, co mi chybí, je vlastně tady to FAX, ale to FAX vím, že je stejné jako FBX, tím pádem 40 kN. Teďka jsme tedy zjistili velikosti reakčních sil a podobně jako tomu bylo u jednoho tělesa, úplně poslední, co mi zbývá, je kontrola funkčnosti vazeb, jestli nějaká vazba náhodou není nefunkční. Když se podívám na ty vazby, tak rotační vazby jsou funkční vždycky, ty kontrolovat nemusím a musím zkontrolovat jenom tu posuvnou vazbu, Posuvná vazba je funkční, když síla míří do tělesa a ta poloha, nebo spíše to působiště, se nachází na styčné ploše tělesa a základního tělesa. FC vyšlo kladně, takže tento směr je reálný. No a ta poloha byla 0,57 m zleva. Tato šířka je 1 m, takže evidentně se to působiště nachází na styčné ploše. Máme tedy základní kuchařku, jak rovnovahu soustavitele spočítat. No a v dalším videu se podíváme na další, už trochu komplikovanější příklad.